pozitivní kliďas. Mám rád poezii, literaturu, film, divadlo, erotiku, Prahu. Já si myslím, že by se lidi měli snažit být v pohodě a jako neubližovat. No. Si myslím, že když by člověk třeba zachránil několik lidí, tak asi jo. Něco, po čem všichni touží, ale ne každý je schopný ji přijímat a dávat. Že? Apollinaire napsal píseň nemilovaného, jo, v tomhletom názvu, za to by měl dostat Nobelovku, protože jako hodně lidí je nemilovaných a je to vlastně ten největší, to největší neštěstí a největší průser, jaký může člověka potkat. No, když vidím pěknou ženu, holku, hezký kus přírody, Prahy. Tak. Registrační pokladny. To, že mě pořád baví milování. To, že nemám vlastní bydlení. Jako, já vím, že třeba mojí ex-manželce, dceři a vnučce vadí jedna část mých aktivit. No, ale je to můj život, no, tak. Jednak Shakespeare jako kompletní hry a sonety a potom Andrej Vozněsenský poema Oza, která vyšla ve sbírce Achillovo srdce v češtině, nádherně přeložená Oldřichem Daňkem, panem, teda Václavem Daňkem. Takhle. No. Občas jo, no. Jo. Asi nějaký pěkný prsa ženský. Natáčení v Budapešti, no. No, vadilo mi, že jsem nějak začal přicházet o zuby, no. to mi jako hodně vadí. No. Na knihách a na sexu. No, to jsem si říkal, že nebýt celibátu, takže že by mě bavilo být knězem. No. Tak já vždycky říkám, že jsem veškeré sportovní aktivity omezil na kopulační pohyby, takže. Asi ta závislost na knížkách by mohla být trošku menší, no. Faunovo pozdní odpoledne. Tak třeba syn pana Suchařípy. Jaký pohnutky mají ty, co nám vládnou? No, tak vyškrtnu od přátel na Facebooku. Štěstí je, když se člověk necítí nešťastně. Citáte, já, když jsem začal dělat v erotice, tak mě napadla taková věc, kterou jsem nazval krédo. A je to, svět je žumpa. Není možné žít žumpy a nesmrdět. Ale je možné žít žumpě a nebýt hovnem.